Jako rozcvičku před zítřejším Peterovým memoriálem se dnes českoslovenští šermíři utkali s Německou demokratickou republikou a Maďarskem. Naši jižní sousedé přijeli opravdu v super sestavě. Čelně ke kameře nastoupil Sekereš proti našemu mladému Debrecenimu. Maďarský reprezentant, člen stříbrného družstva z letošní družby, odešel z planše překvapivě poražen 2-5. Za to maďarská jednička, držitel bronzové medaile z mistrovství světa Eršek, ukázal, že jeho ruka je rychlejší než Žílova. Československo-Maďarsko 6-9 a Československo